A je tady Fight Club číslo 150, to znamená trošku takový jubilejní podcast Vitka z serveru Games.cz, ale my jsme si řekli, že ho nebudeme zase dělat nějaký jako zbytečně rozmáchlý, že se tady nevožereme v živém přenosu, ani nebudeme si povídat o něčem úplně jiném než o hrách, ale že si ho uděláme takový naprosto normální, protože taková ta velká věc, velká slezina našich posluchačů, diváků a fanoušků, tak bude až v sobotu. K tomu se ještě dostaneme, je to jenom takhle na úvodní vysvětlení. Budeme si tady povídat společně s Karlem Drdou. Karle, ahoj. Ahoj. Nazdar. S Petrem Poláčkem. Nazdar. S Lukášem Grigarem. Nazdar. A se mnou, já tam moc povídat nebudu, já budu jenom hlásit, protože nebo moderovat. A budeme si povídat o DLCčku k Bioshocku, to je jako šitý pro Karla. Potom o Deus Ex Universe, což je jako šitý pro Karla. Potom o nové crowdsourcingovém systému, platformě, což je jako šité pro Karla. A nakonec o hře Soma, o které nic nevíme, takže je to jako šité pro Karla. Ale ještě předtím, než se k tomu dostaneme, tak je tady nutné servisní okénko, které jenom tak trošku připomeneme, že tahle ta věc, časopis Level 234, 234, no. Je snad stále ještě na stáncích, snad ještě není vyprodaný, tak byste měli uhánět a vyprodat ho, aby jsme měli dobrý pocit. A probíhá u závěrka 235, což je taková nemilá věc, že je to tak rychle a o tý si popovídáme víc asi tak za týden a pak samozřejmě uděláme to speciální video, ve kterém časopis představíme. To je Level a Games. Petře, Games a Sraz Games a vůbec všichni ty milí lidičkové, který chceš vidět, kde se s tebou potkají? V sobotu, tuhle sobotu 12. října, Kafe Neustadt na Karlově náměstí. Je to u Novoměstské radnice. Je to u Novoměstské radnice. Není žádný program, prostě tam jenom přijdem. Doufám, že nás tam bude obecně co nejvíc, pokecáme a žádný jiný programy se nechystají. Slejzace to začne kolem 5, že jo? Začíná to kolem 5, vyšel článek na Games a já ho tam vyhodím pro jistotu ještě dneska, aby byl na vrchu, takže tam je úplně všechno podstatné, ale není to žádná připravená akce, prostě snad příjemný večer. Jediný, co by to mohlo ohrozit, je, že do té doby nestihneme udělat Level. Tak ho ale doděláme, že tak tam s váma, že vám tam přineseme nějaké články na zlámání a pomůžete nám s tím. Že? Ale při nejhorším hold prostě ten Level nějak uděláme na mobilech během toho, nebo já nevím. To jako se mi ocitá krásná příležitost sabotovat tu závěrku, člověče. To je hezký. Hele, já se bojím, že jako tiskárna by dost protestovala a že to až tak úplně nejde jako sabotovat ad absurdum, takže ne, to prostě se to nějak stihne. Tečka. A bych jenom ještě technickou, že pro nepražský třeba, kdo se sem vydají, že to, že je něco na Karláku, neznamená, že tam pivo automaticky stojí 80 korun. A to, že se to jmenuje takovým fancy jménem Café Neustadt, to je normální jako super kavárna, kde jsou normální super ceny. Tak. No. S kým se tam, kdo tam přijde jakoby od nás, kromě tebe a Lukáše? Karle, třeba ty se dostavíš? Ještě uvidím, ale asi ano. Já ještě ne... Stručná, výstižná odpověď, jo, ano. Tak já doufám, že se tam tady objevíme všichni, co jsme tady, aspoň na chvilku. A já ještě dneska budu rozesílat všem autorům a hodným lidem na světě, ať se tam objeví taky. Miloš Bohoněk říkal, že přijde zahraniční host Pavol Budaj, se ukáže. Pavol, tak. Pavol, takže... Ten vydá všechny akce, kde se můžou ukázat. To je pravda, no. Když to má takhle po ruce, vrci, když že? To má takhle po ruce, metrem a Karlák z Bratislavy. A obecně, jakoby, autoři Levelu a Games, který budou mít čas a bude se jim chtít, takže... Zmiňoval jsi ten Facebook? Jo, je potřeba v tom článku na Gamesech, který vyšel kdy předevčírem, ale já ho dneska zveřejním, aby byl fakt vidět na homepage a připomenu to na Facebooku. Je link na Facebookovou stránku události tady té akce a bylo by dobrý se tam odkliknout, že se účastníte, čistě jenom, abychom věděli, kolik zhruba lidí tam přijde, s jakou účastí máme počítat. Není to nutný, není to podmínka, ale dost to ulehčí veškerý jo, jako organizační záležitosti tady toho. Vstupný je 100 korun teda.
A odezdal se jenom Pavlovi. A jde se dál. Za rohem před radnicí. Ten samý den bude probíhat For Games, velká výstava, na které je poměrně hodně prostoru věnovaný i videohrám. A povídali jsme si o tom minule, takže jestli chcete vědět, co tam bude, tak se na to podívejte. A říkáme to tady, protože v tom je jeden nejmenovaný a zde nepřítomný člen našeho kolektivu také namočen. A určitě by to tady chtěl sdělit světu, jakože For Games, tak teda For Games. Začíná to už ve čtvrtek teda. No. A bude tam mít stánek i level, jakože nikdo z nás tam asi nebude moc zastížení, protože to primárně slouží k tomu, abychom rozšířili povědomí o levelu mezi lidma, co ho teďka nečtou. Takže budeme tam v zásadě, budou tam kluci tady ze supportu a budou se ptát lidí, jestli četli někdy level, budou jim ho ukazovat, jak vypadá jestli nový prostě, level. Ale nebudou si ho na něj moc sáhnout ty lidi, jako jenom ho budou ukazovat. Ale bude tam takhle lampička, že otočí to na toho člověka a čet si level a ještě ty se ještě a proč se nečet level? No a bude tam takový jako propadlo a kdo špatně odpoví, ten propadne jako do podzemí výstaviště v Letňanech a kde bude bonusový obsah. Tam to je jako hustý. Jsou to Letňany, že? Tam někde bydlíš, ne? Jaký to tam je? Já jsem tam někdy přijel, tyjo, vystoupil jsem na tom metru, myslím, že tam jelo metro tehdy. Tam už dál nic není. Nevím, jestli tam to metro ještě pořád jezdí. Jo. To bychom si tady mohli bavit o tom, proč postavili metro tam, kde ho postavili. Ale tam jsou pole všude okolo a lesy. Je to tak. Jako co to je za nesmysl, to už se snažíme expandovat to metro do Brna. Ale chápeš to navrhovat jako v Sims, kde prostě myslíš, že když tam položíš tu věc, tak tam kolem toho vznikne automaticky jako něco, že jo. Tady prostě se to nějak jako nezadařilo, no. Blbej místní plán. Někdo moc hrál SimCity, no. Takže jak vidíte, následující dny, minimálně ta sobota, budou plné událostí. A teď si popovídáme o tom, co se děje v Irrationalu, konkrétně s Bioshockem Infinite a jeho DLCčkem Burial at Sea. We're closed. You don't look the sort who can afford to turn down legitimate work. What do you want? How about we start with a light? Well, you got a name, miss? Elizabeth. You can call me Elizabeth. What can I do for you? There's a girl who needs to be found. Maybe you've seen her. This girl. This girl's dead. You know her. You'll see dozens of her type down by the docks or the slums in Apollo Square. Orphans. With Fontaine's charity shut. No place for them. But her you know. As I said, girl's dead. Lost. Look, I don't know where you get... Lost isn't dead. Name your rate, I will pay you for this work. You do this one gratis, wouldn't you? I don't follow. Something tells me you will. Sometimes we... Seems my instincts were correct. Where's Sally? I don't know. But I know someone who does. Follow me. This girl to you. What I need from her is my business. And I know where to start looking. Something tells me a man with your particular talents could be useful. Edward thinks the way to my heart is philosophical transcendence. He's brilliant. What happened to these children? What are they? Where have you been? Cabin in Arcadia? Little sisters, Atom factories. It's grotesque. Red means stop.
My jsme se tady nedávno bavili, tuším, že s lidma z Indiana a tady s Lukášem, proč se nám líbí nebo nelíbí nejrůznější DLCčka. A Bury Let Sea k Bioshocku je DLCčko, které by se nám ale teoreticky mohlo líbit, když jsme se vůči jim tak vyhraňovali, protože bere tu hru a dělá z ní tak trošku jinou hru, že, Lukáši? No, mě na tom nejvíc jako zaujalo to, že se to vrací do Rapture. Byť mi to přijde jako hrozně zároveň populistický krok, nebo takový jako bezpečný. Jakože mi to zajímá, protože Rapture je prostě tak nádherný dílo, že jo, který pořád v té dvojce už vypadalo trochu jinak, jak to tam prostě bylo jak se tam rozpadalo. A tohle je vlastně ten návrat ještě před stav v jedničce samotného. Takže jako láká mě se tam podívat a pokochat se vším, co tam připravili. Ale přijde mi trošku, že to hrajou jako, že jak se to říká česky, že hrajou na jistotu. Jo, že prostě, no, kdyby chtěli hrát na jistotu, tak z toho nebudou dělat tu noárovku nebo tu steltovku, kterým čímž se hodně ohánějí, že to nebude taková akce jako bývala, že opravdu trošku změnili ten žánr. Celkově, co mě se na tom líbí, je, že oni se na konci dvojky, nebudu teda spoilovat, vytvořili ten svět svůj vlastní, ve kterém se to, který se teď můžou vracet opravdu kdykoliv, jakkoliv. Na konci Infinitu, myslíš? Na konci Infinitu. A můžou se nám vymýšlet nový příběhy, kombinovat to úplně nesmyslně, takže to jde třeba i proti logice těch původních her, což si myslím, že tohle to jde teda podle toho, co jsme z toho viděli. Ono je pravda, že když mi tady tak ukážou jako Rapture, tak to ještě neznamená, že se to v Rapture bude odehrávat celou dobu, že právě díky tomu, že mají ty možnosti otevřené, což je super, jako to se mi taky líbí, ta myšlenka, která v tom Infinitu byla, tak mi přišla fakt pěkná. Ale když říkám, že to hrajou na jistotu, tak nemyslím, že to je nějaký jako hřích z jejich strany. Spíš, že mi to vlastně překvapilo, protože Levin byl vždycky takový ten, kdo se nechtěl opakovat. Že je prostě dobrý, sice teda dělám nový Bioshock, ale aspoň ho dám teda do vzduchu. Ale ten posun k nějakému stealthu, nebo respektive k tomu, že se tam třeba nebude tolik střívat, tak to je, myslím, jako nevím, jak moc je to jejich vlastní pnutí, nebo víc třeba to, že se snaží vyslyšet, že jim asi fakt každý druhý říká, že je hrozně bavil Bioshock, nebo že se mu hrozně líbil ten svět, ale nebavilo ho v tom světě střílet. Což třeba není můj případ. Mě jako boj v Bioshocku bavil hodně, v Infinitu asi vůbec nejvíc z té série. A vím, že jsem teďka nedávno četl na nějaký diskuzi, kde lidi říkali, no jo, na mě je to moc prostě chaotický, mně se to nelíbí, že tam nemůžu mít, že to nemám pod kontrolou. Mě to k tomu hrozně sedělo. Mě to prostě střílení v Bioshocku mělo pro mě nějaký extra kouzlo jiný, než když jsem hrál nějakou střívačku, já nevím, Battlefield nebo prostě nějakou normální střívačku. Ale chápu, že se vydávají tímhle směrem, protože zároveň to prostě k tomu svádí. Jako taky jsem si říkal prostě v tom Infinitu, že dobrý, ten boj mě baví, ale ve skutečnosti by mě, kdyby prostě, dejme tomu, Infinite byl nějaký hypotetický RPGčko, dialogový, tak si asi říkám, že bych si to možná užil ještě víc. Jo. A tohle si zajímalo mě, jak moc jako tahle dynamika funguje přímo v tom týmu, jak moc si prostě Levin fakt říká, teď já už vlastně Levin teď píše scénář pro Logan Sun, že jo? Pravda. Řekli, a hurá, konečně si můžeme udělat ten Bioshock, jak jsme ho vždycky chtěli, tak pravda. To uděláme DLCčko. Ale že si jako říká, nebo někdo si tam říkal, že teď my vlastně to nemusíme do té střívačky tak tlačit, jak jsme to dělali doteď, ale jako fakt by mě zajímalo, jestli to ta nebo ta snaha udělat to tímhle směrem, jestli vznikla přímo v tom týmu, nebo jestli to bylo podmíněné tou reakcí toho okolí. Zároveň je to úplně jedno, jako uvidíme, kam se to vyvine, když si vemeš, jak hodnocený nebo jak přijatý bylo takovýto DLCčko Minerva's Den, který v podstatě bylo velmi nebojový, bylo to prostě příjemný, bylo to vlastně od lidí, kteří dělali Gun Home, a Gun Home je, že jo, taky totálně explorativní, že to je hrozný slovo, prostě zahrák, ve který jenom prozkoumáváte a je to skvělý a je to zábavný, tak si dovedu představit, že v tak krásném prostředí, nejenom krásným jako na pohled, ale v tak pestrým a zajímavým prostředí, jako je Rapture, což tady Karol mi potvrdí, který jemu se strašně líbí, ta art dekadentní. Já jsem to tady na začátku uváděl, takže je to téma jako šitý pro Karla, jo, prostě DLCčko k Bioshocku a vůbec všechno, co se Bioshocku týče. Ty vypadáš trošku tak jako Big Daddy. Vy moc dobře víte, že já jako Bioshock nikdy nemusel, nebavilo mě, to mě vadí ten svět, to pojetí toho světa, taková jako rádoby dekadentní atmosféra. Jako co to je, tak někdo se rozhodne vybudovat pod vodou město, jak, takže prostě nakupuje železo, pak to tam někde stlouká. Kdo mu s tím pomáhá? Jako já jsem člověk, který má fantazii, dokáže jako imaginaci prostě zapojit, ale prostě tady jako je, takže to potom někomu řekl, takže to dělali ve dvou nebo ve třech to město a to samý prostě Infinity, takže někdo nad mrakama dělal kravál, nikdo si toho nevšiml, že tam prostě montuje město, jako co to je, ty vole. Mm-hmm. Prostě mě to nebavilo, mě prostě
ten je principiálně mě ta hra prostě vadila. Jako. Jo. Takže je, kdybyste to odehrál na souši, ne, v normálním ne, městě, taky ne. Ne, prostě když jsem hrál jedničku, tak jsem si říkal, to je takový prostě taková jako opíchaná verneovka prostě, jako, mě to nebavilo. Jaká? Jak jsi říkal, Hrnovka? Opíchaná verneovka. Jo, rozuměl jsem ti správně, opíchaná, jo, dobře, dobře, dobře. Jo, je opíchaná. No, Petře, ty sedíš a mlčíš, aniž by ses přidával. Ne, já čekám až tohle. Já jsem za to rád, protože mě na rozdíl od Lukáše boj bavil mě v jednice a dvojice mě boj bavil, v Infinitu mě nebavil. Byla to... Ne, nebavil. Nějak mě jako k té hře netáhl na rozdíl od toho světa a od toho příběhu, od těch charakterů. Vadilo mě ten příklon, nemyslím to úplně doslova, ale vlny nepřátel a vlastně jako Call of Dutyovitost. Dutost bych to zkrátil. No, prostě mi to nesedlo. Já neříkám, že to je špatný, mě osobně to nesedlo a dohrál jsem to jenom kvůli příběhu a tak dál. A zatímco Vědnice, aspoň já měl z toho pocit, že to je všechno trošku pomalejší, to prozkoumávání. Prostředí. Tam byl ten boj takový taktičtější, tak, jo? Tak, ale tak, nevím, proč tady mluvíme o boji, když to vlastně, jako ta hra toho přinese mnohem víc. To vlastně není kurňa jenom o střílení. No já vím, no, k tomu se chci dostat. Jako. Jde o to, že když mi nabídnou prostě pohled do toho světa s tou jako fajn atmosférou, a s tou grafikou, která na rozdíl od Karla mě se prostě líbí, je to jiný druh fantasy a přijde mi to jako dobrý druh fantasy pro mě, lepší než normální fantasy s elfama, s těmahle kravinama. Tlustej blbec ve skafandru sbírá mušelí, taky, nebo no, co to tam no, tak je, jmenovalo. Je to zajímavější než tlustej trpaslík pro mě, jako sorry, vole. Tak a když k tomu nebudu muset podstupovat scény jako s frenetickou akcí, ale bude to prostě zaměření víc na postavy, na dialogy a na pohyb v tom prostředí, který jak je členitější pod tou vodou, je mi taky bližší než to otevřený v tom oblačném městě, tak mě to velmi láká. Já jako cítím z toho potenciál, že by mě to mohlo bavit víc než v zásadě ta základní hra. Já chápu, že... Kajo, ještě než začneš mluvit, zvedni si prostě mikrofon nahoru trošičku. Máš na druhé straně. Ten máš to, stále ho máš tohle na druhé straně. To chapadlo. A kde to mám, kurva? Já ho tady nemám. No tak tady, tyjo, tady. Do, níž, na druhý, na, ano. Tam. Ah, tady, ano. To je přesně ono, děkuju. Tak. A teď něco říct. Já jsem chtěl říct, že chápu, že prostě pro toho, kdo hrál jedničku, dvojku, kdo hrál Infinity, tak vlastně nikdy neviděl Rapture prostě v té... Nebylo, jestli se... Nebylo nikdy prostě v tom rozkvětu, vždycky to bylo po něčem, že? No, jasně. Takže chápu, že prostě pro naivní lidi to prostě může mít jako určitý kouzlo prostě, že se projdu. Ne, tohle, pokud ale kurva, taky nějaký... se ti líbí Hvězdní války. Ano, protože ale Hvězdní ale to je... války jsou pravda. Tak dobře, to je dobrá hláška, ještě prostě přijde Karlovi, mimochodem, než se tady... Se snažíme. Myslím, že jsme právě vypláceli pravidlo Fight Clubu. Tak ho zopakujeme, to se dá vždycky opakovat. Počkej, si přidal někomu jinému člověče, se obávám. Ještě to, tak my se tady... Ne, nepřidal, přidal jsem Karlovi. Tak někdo tady hrozně zhřve a někdo tady... Já Karel teda neřvu. Tak co kdyby mluvil Karel na chvíli, aby jsme viděli? Ale doladíme Karla. Kajo. Vy se mi smějete, ale Hvězdní války prostě mě nabízejí projekci k tomu, abych tomu věřil tomu světu. A pro mě ten svět je příjemný, skutečný, dokážu u něj relaxovat. Prostě Big Daddy, prostě já ve skafandru, co to je? To je... To je. Seš... Ježíš, ty se máš totožnit s tou verlibou, co tam plůvá, ne s tím Big Daddy. Podle toho s kustolem, ty vole, říkaj si, jsi kusto. Podle toho kusto jsme... Žáne Žaku. To je ten, jak plenil ty korálový útesy a pak to prodával na burza. To je on, no. Akvarijní vlastně rybičky, jako... rozjel biznis s akvarijníma rybičkama. Vlastně největší jako nepřítel oceánu. Přesně jako tak. Hrozný člověk. Dosolování moří prostě. Dosolování moří. Pak tam k tomu člověk přijde, že chce si líznout a je to přesolený. No, přesně tak. Kde to jsme? A opodál se vynoří pusto, že jo? Ve své batisféře, říká Navzár. Ve své batisféře a tam je fiolá, vole. Izraeli ten chlap zabil moře dokonce, že jo? Tam už to přehnal. To bylo testovací území, že jo? Testovací území.
Tak jak vidíte, tak se na DLCčko k Bioshocku Infinite velmi těšíme. A podívám se na to, co se nám děje u další starší, nebo ne starší, ale u další nedávné hry, a to sice u Deus Exu. Your orgs are nothing but dead metal right now. Why'd you set me free? There's some kind of black project going on, and I need you to find out what it is. Last time we talked, you used me as a punching bag, and now you want a conversation? I had to make it look good, for Burke. Right now, he still thinks I'm on Belltower's side. Detention camp. Right now you need to get inside the interrogation wing and find out what Burke is hiding. Deus Ex je hrou, které jsme měli radost z toho, že vyšla, a mně se hrozně líbí, jak Square Enix se stará o tu hru v současné verzi, že neskončil tím, že by ji vydal a nazdar, ale rozhodl se udělat ještě rozšíření Director's Cut, o kterém psal Petr, myslím, poměrně obšírně na Games. A je to jako, přijde mi jako, že je to dobrý způsob, jak se starat o svoji značku. Jako ne tak, jako že začneme vydávat hned další díl, anebo jako že na to zapomeneme a nebudeme s nimi dělat, nebo že budeme dělat nějaký DLCčka. Ale že opravdu jako vezmu tu hru a na základě nějakých jako technologického vývoje a poznámek od fanoušků ji dopracuju zase jako na další úroveň. Vedle toho ale bude vycházet věc, která se jmenuje Deus Ex Universe, která je o tom, že má propojit všechny existující Deus Ex hry do nějakého jako olbřímího vesmíru, kde bude spousta intrik a konspirací a já nevím čeho jiného. Musím se přiznat, skrz napříč samozřejmě všechny platformy, které existují, že jsem vlastně moc nepochopil, o co jim jde. Přesně tak. Já jo. Protože já, jako co? Takže to, mě už to trošičku zavání vlastně jakoby onlineovým pojetím světa. A znamená to, že jestliže já budu mít nějakou hru nebo cosi na tabletu a něco tam provedu, tak se to promítne do univerza a tu změnu pocítím, když budu hrát nějakou, budu něco hrát na PCčku. To se může stát, ale zatím to neřekli. Hele, v zásadě už teďka mají velkou hru, jakože PC konzole, a už mají tu tabletovou hru, že jo. Zjevně si řekli, tak my to chceme rozšířit ještě dál, oni tam napsali, že v tom budou zahrnutý komiksy a prostě v zásadě spousta jako zábavního obsahu, počítám včetně nějakých knih, jako novel a tak dál. A myslím si, že to dopadne tak, že to nějakým způsobem propojejí, jako ty hry, přes něco, přes nějakou, já nevím, třeba jakmile tam padlo slovo komiks, kniha, tak první, co mě, tak já z toho cítím víc než jako péči o tu značku, tak z toho cítím právě tu urputnou ždímačku ve stylu Hvězdných válek. Prostě pojďme vytvořit mega brand, který v té hráčské komunitě zafunguje a prostě a lidi si koupí knížky, ty, co si koupí knížky, tak si koupí... Ale tak teď dneska máš prostě knížky, komiksy, nech si přáně, tak ale když to přežijem, tak je každý druhý ře, jako... Prostě to tak je, to je jako... A? Jo, jako já to neodsuzuju, jako to je legitimní postup prostě marketérů studia, aby prostě z té hry vyždímali co nejvíc. Jako, a mně jako, to Deus Ex dobrá značka, pořád přijde, jako. Že je to někde na pozemí, pomezí té onlineovky, jak jsi to zmiňoval, a na pomezí něčeho jako úplně jako divného, co vlastně nejsem schopný moc pochopit. Co jo? Si mám jako představit chápu, pod tím? Chápu, že jako se budou, že nějak jako zakomponují ty příběhy na těch her, aby se do sebe navzájem navazovali, že jo, aby se prolínali, aby tam byly indicie třeba v té hře. Možná, já chápu, že hraju MMO. Facebookovská komunita. Že hraju MMOčko a chápu, že mám aplikaci v tabletu nebo v telefonu a přes tablet nakupuju na aukci. Třeba ano. Naprosto rozumím, co to je. Je to prostě, jsou to nějaký huby prostě do té hry. Deus Ex v téhle podobě bude něco podobného, nebo to budou samostatné hry prostě na tabletu? To jsou spekulace. Ale bude to hlavně produkt? Bude, podle toho, co tam psali. To, jako nebo to je jenom marketingové označení skupiny nějakých výrobků? Přesně tak, přesně to mě napadlo. Jestli si pod Deus Ex Universe koupím prostě jednu věc, kterou si pak stáhnu sem,
a jen do nějakého handheldu, anebo jestli je to jenom prostě pracovní název pro nějaký portfolio produktů, který začnou chrlit, no, včetně pod kterým si můžu představit i igelitky prostě s logem té hry. Jako, jo, tak já si myslím, že to je kombinace obojího, ale vzhledem k tomu, že propojení mezi velkýma hrama na konzolích, PCčku s nějakou tabletovou nebo mobilní aplikací anebo samostatnou hrou začíná být, už jako spousta her teďka má, bude to mít ještě větší množství her, tak jenom dává smysl, aby se do něčeho podobného pustili, akorát to udělali v rámci nějakého jasně daného konceptu. Mně z toho vychází, že základem budou samostatné hry, ostatně první oznámili, že dělají první hru pro PCčka a nextgenový konzole, což klidně může být i napůl nějaká onlineovka, to já jako nevylučuju, ale myslím si, protože je to všechno na úrovni spekulací, že to bude velká hra po vzoru, tak jak byl Human Revolution, že jo. Aby to nebylo něco jako prostě GTA Online třeba, jo. To je taky možný. Což do kterého oni budou, protože oni tam někde píšou, že tam do toho budou klopit obsah jako pravidelně a přidávat a přidávat a přidávat. Jo, jako třeba u Deus Exu by jako v zásadě i s ohledem na to téma dávala nějaká síť onlineová, aspoň mě takže dost velký smysl. Karle, na tom, jako Deus mobilu, Ex. By to vypadalo jako terminál, kde píšeš CD, něco, no. Deus Hásk, Ex. Něco. Deus Ex je z mýho pohledu univerzum takový Evropský unie, jak bude vypadat za 100 let. Tak nějak si představuju. To je dobrý? No to nevypadá moc dobře. Já super, budu skákat 20 metrů do vzduchu. No, jestli na to budeš mít, víš, to je otázka. Ty budeš ten na dně. Takže já budu ten, kdo bude psát CD. Já předpokládám, že to nebude prostě čistá onlineovka, kde něco jako příběh by v zásadě na vedlejší úrovni nebo na vedlejší koleji, že si dobře uvědomují, co tvoří jako páteř jako toho brandu. Nechom mluvit. Můžeš. No. Co jsem chtěl říct? Tam je otázka. Jo, tam se řekne, vole, jakože Deus Ex, že to propojí prostě periférie, prostě a mluví se o mobilech, mluví se o tabletech, že jo. Ale co to je hra na tabletu dneska a co to bude hra na tabletu za rok? Prostě, jo, ta grafika a ten výkon, nebo to pojetí ty hry může být téměř identický jako na tom PCčku. Za rok a půl. Jo, prostě, jo, takže... Může, ale pochybuju o tom, ale no, já si spíš to se můžeme bavit o tom, co to bude. Já si spíš dovedu představit, že v klasické hlavní hře budeš dělat nějaký úkony, který budeš moct nějakým způsobem repetitivně nebo nějakým způsobem... Prostě... A to nemusí být vůbec o úkolech. Dneska na základní úrovni ty hry většinou fungují, takže máš statistiky z těch her dostupný prostě v cloudovém profilu. Ano, ano. A každá z těch her je používá trošku jinak. Ano. Jedna prostě na mobilu to může být, kecám, tahovka, textovka, něco takového. Ale potom bych tomu neříkal název hry Univerzum, to protože pak hry. Je to jenom aplikace a já si na mobilu prostě čekuju nějaký statistiky. Ale to oni neřekli, že to je název hry. No. Název hry neoznámili, oni oznámili jako... Petře, ale o tom my se tady s Pavlem Dobrovským bavíme, že vlastně nevíme, co to je, jestli to je nebo není název hry a spekulujeme o tom. O tom je veden celý dialog. Spekulujeme, co bude náplní přece jako toho univerza. Jo, každý na to má jiný pohled. A oni řekli, že to je skupina produktů, která bude nějakým způsobem spojená, ať už tematicky, anebo fakticky, že ty hry budou propojené. No, takže jsem měl pravdu já. Ano, Kájo. Jo. Jasně, třeba... Whatever. Takže bude nakonec i Lego Deus Ex? Já jedu v úterý do továrny na Lego. Ty. Jedeš? Jedu, no. Boží. Dokladna nebo někam? Přivezl kostičku. Víc kostiček. Ne, pro mě, jestli z toho vychází něco fakt zajímavého. Pro děti velmi pytal. Je, že Square Enix jde do téhle značky s takovým velkým plánem, že jo. Vzhledem k tomu, že Deus Ex se prodával celkem solidně, ale tak nějak, nevím, kde se to ani vzalo, ale panoval tady určitě sentiment, že to nebyl zas takový úspěch a vím, že i já jsem pochyboval o tom, že někdy blízký... Dokonce i Petr Poláček pochyboval o tom. Že někdy v blízké budoucnosti uvidíme jako další velký Deus Ex. A mě tohle udělalo upřímně fakt velkou radost, protože takhle jakoby rozmáhle plánovat něco s nějakou značkou znamená,
že na tu značku spolíháš a že jí věříš, že má potenciál a vrazíš do ní i spoustu peněz. No. Já jsem rád za to, velmi rád. Taky. Dobrá, Lukáši, máš co dodat? Ani ne, člověče. A chtěl bys se podívat do Japonska? Já, no, možná radši než do Deus Ex Universe. Takže... Co bys si dělal v Japonsku prostě? Žral nudle, vole. これ、ブラビアが綺麗すぎるっていうことじゃないよ。一体どんな技を駆使して作られたのか。一行がやってきたのはファイナルファンタジー13の CG制作現場。そこで5人を出迎えてくれたのは。これ、山ちゃんはわかるけど、このドットが何ですか。あ、実物よりかっこよく描かれてます。いやいやいやいや。と、そこに現れたのは FF13のCGキャラクターを手掛けたこの2人。これね、 書いてくれたの誰なんですか。ちょっと一番気になります。こちらに。ちょっとこの岩崎さんが。この辺ちょっとドットが多いんですけど。岩さん以外全員の感想僕代表していますけども、そっくりですよ。これこんなん？こんなん。今こんなんで映ってるの。これで映ったんです。それでは CG制作の舞台裏大公開。元々はですね、こういう何も貼られてない真っ白な。<笑> Tak takhle to vypadá ve Square Enixu v Japonsku. Square Enix, tedy ten kanadský, dělá Deus Ex a ve Square Enixu, možná v tom japonském, se přihodila taková věc, o které jsem četl na Games dneska, a to sice, že vymysleli svůj vlastní crowdsourcingový portál nebo platformu, jmenuje se to Kolektiv, a mělo by to tam naznačovat, že to bude kolektivní dávání peněz, odevzdávání peněz. A mělo by to být dost jiné než Indiegogo a Kickstartery. A to je dobře, protože o Kickstarteru už se vlastně vůbec nebavíme, protože nás nudí a chtěli bychom si začít povídat o něčem jiným. Takže Kolektiv, Petře. Je a není to jiný než Kickstarter a Indiegogo a hlavně je to napojený na Indiegogo. Kolektiv je aktivita Square Enix, která není ani tak o tom, o vybírání peněz, na zajímavé nebo potenciálně zajímavé projekty, ale je o vybírání zajímavých projektů pro budoucí kampaně na Indiegogo. Jo, tam je to o tom, že Square Enix spouští tuhle platformu, přijímá od vývojářů jejich koncepty a jejich projekty, návrhy na ně, pak další a z té firmy tam budou prostě lidi se na ty projekty dívat. A druhou půlku těch, co budou ty projekty posuzovat, jsou lidi, kteří se zaregistrují do toho, jako my, prostě hráči a tak dále. Každý projekt... Takže jako ne úplně, ale greenlight? Částečně, ano. Každý ten projekt, když tam bude umístěný, má... Ale jenom jejich projekt, nebo... Ne, kdokoliv, může tam kdokoliv. Můžeš tam něco postavit. Můžeš, konečně surfur s olejníkem můžete realizovat. Pak je lhůta 28 dní na to, aby hráči jakoby zvenku, v zásadě jako na Greenlightu, svým hlasováním dali najevo, že o ten projekt by to mají zájem, nebo nemají zájem. A v momentě, kdy úplně těch 28 dní, tak ta hra bude mít na svém kontě určitý počet hlasů nebo lajků, nebo nevím, jak to bude přesně fungovat. Nějak bude ohodnocená, jestli je zajímavá nebo ne. A když bude dostatečně zajímavá, tak lidi ze Square Enix si v tu chvíli proklepnou autory toho projektu, jestli ten jejich plán je jako realizovatelný, poradí jim jako, co mají udělat pro to, aby byl realizovatelný, poradí jim s odhadem, kolik by si měli říct. Složitý. Je to trošku složitější, ale zase jednou, poradí jim s tím, o kolik cca peněz si mají říct v té kampani na Indiegogo a pošlou je tam. I projekt, který tady v tomhle neuspěje, dostane feedback, když mu řeknou, no tohle je prostě špatně, tohle jste udělali špatně a tak dál. Čili je to v zásadě green light, ale na jeho konci není prodej na Steamu, ale... Na konci je teprve začátek kampaně na dostání peněz. Začátek kampaně na dostání peněz, ale... To je strašně personálně nákladný, jako bude 100 lidí prostě, když to bude... Nebude, kolik lidí bude radit, komu budou radit, jak ty rady budou relevantní. Relevantní, prostě ti budou radit lidi, co dělají hry, že jo, nebo co dělají biznis v rámci té firmy, která samozřejmě doufá, že pak, že skrz tohle se vyberou zajímavé projekty, které si ta firma stáhne pod sebe, že jo, a bude z nich něco mít. Nicméně, proč je to zajímavý bez ohledu na tuhle rovinu, je to,
že by to měl být nějaký předvýběrový proces, aby se do kampaní na Indiegogo nedostávaly věci, které jsou sice zajímavé, ale když se na ně podíváš, tak už z podstaty jsou absolutně nerealizovatelné. No počkej, a bude to teda udělaný tak, že chceš-li jako svůj herní projekt dát na Indiegogo, tak musíš jít přes kolektiv? Ne. To je jenom napojený takhle. Mně to celý teda přijde takový trošku jako lámaný, jo? Že nevidím vlastně jako tu pointu v tom. A že to je i dost neprůkazný, když já nevím, ti nalajkuje tvůj projekt 20 tisíc lidí na kolektiv, tak to neznamená, že ti těch 20 tisíc lidí pak automaticky dá prachy na Indiegogo. Jo? Jistě, to je pravděpodobně jako malý procento, jako který to opravdu udělá. Je komunikační kampaň ukázat, že vlastně jsem ve spojení s tou komunitou, než že by to myslel někdo smrtelně vážně. To prostě se Lukáš Mončičák Macura probudí a řekne, co kdybych udělal s Hexí Xboxovou MMOčkovou hru, šroubování. Skládáme věci, prostě jo. Na Xboxu. Dá to tam a prostě se sejde rada někde tyhle a budu mu radit, jestli to má nebo nemá smysl, protože to je strašně důležitý, protože ty lidi, kteří tohle budou řešit, tak budou odpovídat i na píčoviny, že jo? Prostě, no jestli. Teda, a navíc je to nebude bavit, protože to dostali nařízený z hůry, že jo? Tak teď si říká, jako do prtele. Zase Macura, to už je šestá hra tenhle týden. Jako ukáže se, je to šroubovaný, to ano, ale v zásadě to nahrazuje proces, který si většina těch lidí, co chtějí dát svůj projekt na Kickstarter nebo Indiegogo, musí dělat sami a jak se bohužel ukazuje, tak většina z nich to nedělá. Těch projektů... No počkej, ale co nedělá? Jako jo? Nedělají si, ale nedělá. Možná to dělají, ale nemají dostatek zkušeností s tím, aby si dokázali spočítat, kolik mají vůbec chtít v rámci té kampaně, aby jednak s tím zvládli dodělat hru a jednak na tom... Já ti nevím, jako, jo, to si myslím, že jako je dobrý už třeba v tuhle tu chvíli z tohohle toho úhlu pohledu se podívat na Kickstarter, na to, co vyhořelo, co nevyhořelo. No to jo, jasně, zkuši, to jak můžeš, ale... Jaký lidi byli k tomu nepotřebují, ale tak to, jako tým tamhle nějakých no to můžeš, ale tak indů, který na telefonu mi řeknou, jestli je to drahý nebo ne. To samozřejmě, že to můžeš a tohle... Jako to znamená, ty už tam přijdeš teda s nějakou jako... Ty tam přijdeš jenom s ideou, nebo tam už přineseš nějaký, ukážeš nějakou jako prenatální verzi toho projektu té hry a prostě někdo, to je potom jako docela dobrý pro tu firmu, protože ta, jako pokud tam cokoliv těm lidem ukážeš, tak oni si řeknou, hele, to je dobrý. No teď, to ano, bychom mohli to dělat taky. To jsem říkal, ta firma to dělá, protože se rovnou spojí s těma vývojářema. A nebo si to udělá sama. No je to možné, jestli to udělá sama, nebo s jejich pomocí, ale proto to dělá... Proto to ta firma dělá. To bude Deus Ex Universe totiž tohle. Je možný, že to bude Deus Ex Universe. Tak řeknu, tyjo, kolektiv, to byl pracovní název pro Deus Ex Universe. Všichni to musíte mít takový jako temný a konspirativní a plný intrik a já v tom... 20 metrů vysokoskákajících lidí. Žertovná postavička musí mít ruský akcent. Já v tom vidím, že to jako nemá temnou stránku žádnou vyloženě. Že jako jestli tomu, buď to nepřinese nic nikomu, a nebo to může být plusový pro některé ty projekty, že vzniknou, nebo že budou mít připravený lepší Indiegogo, ne Kickstarter, a nebo že z toho bude mít něco Square Enix, že bude mít nějakou zajímavou hru, kterou lidi z zevnější firmy by jako třeba nikdy neudělali, na tu prostě ideu by nepřišli. Podle mě to jako ve chvíli, kdy o takovouhle věc bude velký zájem, tak ta firma musí platit a zaměstnávat lidi, kteří tohle budou řešit. Tohle je prostě velmi nákladná činnost, jejíž jako efekt je prostě značně neměřitelný dopředu. No jasně, ale tak... Já bych do toho peníze teda nedal, nenapíšem jim, až to zrušej. No jasně, já bych zrušil jako i ty internety všechny. Všechno zrušit. Jo, to já jim zavolám. No, prosím tě. Zrušil bych i mobily. Zrušte prosím. Aha. Sakra. Oh jo, jako to je zase všechno. Teď se můžeme bavit o tom, jak to kom přijde jako úplně mimo nebo ne. Mně ta idea, jakkoliv souhlasím, že je dost nejasná nebo jako zamlžená, ten výsledek, který z toho může to zajít. Ten Square Enix se dělá takový zamlžený jako věci, že jo. Deus Ex Universe, tohle to. Tak to principiálně se mi líbí. Mlhostroje. Principiálně se mi líbí. Square Enix teda, tohle. Tohle asi, jo. Takže ty tam pošleš dotaz a teď bude volat někdo v japonštině? Přijde ti radioaktivní e-mail. Petře, na to si přece neskočil, ty vole. Přece nebudu obvolávat v japonštině. Volat dozda Zbraslav Macurovi v japonštině. Jen to nebylo vtipníka. Jo, počkej, ty myslíš, že je to jako celý Macurova aktivita, tohle to, jo?
Ne, já takovýmhle věcem prostě nevím, jsem k těmhle věcem skeptický. Hodně, hodně skeptický. Ne, protože mě přijde, že oni nabízejí jednu jedinou věc a to sice poradíme vám, jestli poradenství, máte dobré nápad nebo ne. Poradenství, zvláštní forma poradenství. A to je prostě konzultantství potom. Ano. Jako za konzultantství se platí, jak to si říkal sám, že jo? A většina těch lidí, jako který tam přijdou, a že to nebudou, že jo, desítky, to budou stovky průběhu třeba půl roku, tisíce, desítky tisíc. I blbů, jako naprosto no, špatných jo, projektů, jasně, že jo? Ano. Který tak, tě budou zdržovat od tvý práce. A tak spousta z nich vyhoří, že jo? Ano, ale ty si řekl, že nedokáže vyplnit ten formulář v japonštině, že jo? Tak je jako to bude první filtr. Tak je. Další filtr je... jsou jako lidi, kteří by měli být součástí, měli. Těžko říct, jak se jim podaří natáhnout tam jakoby... nás nebo jako normální hráče, který by měli vyselektovat v prvním kole ty zajímavý nápady svými hlasy. Nelogický, že se asi nebudou věnovat naplno úplně všem projektům. Ty si ale řekl, že, jako, že slibuju odpovědět nebo minimálně tu konzultaci každému, kdo tam jako... Jo, ale tak já nevím, jakou formu to bude mít, jo. Možná, třeba nevím, je to nějaká divná japonská reality show, že jo? Oni tam mají takový ty divný pořady televizní. Jako v Japonsku a v Číně, že opravdu 2 miliardy lidí, jako pokud se milion lidí bude věnovat nějakému call centrum v obvolávání prostě vývojářů. Jako... Tak si za chvíli budou volat sami sobě, že jo? Jako předávat si ty nápady. Je to zvláštní. Je to zvláštní a tenhle ten Fight Club 150, tak je plný zvláštních věcí. A další z nich je velmi zvláštní video, na které se nebudeme dívat celé, protože má asi 5 minut, a je pro novou hru od Frictional Games. Camera rolling? Function. Function. Chief Engineer at Kron. I support the bio guys. Marital status. I was married. Am married, technically. How tall are you? 180 centimeters. Really? Tell me, what position are you in just now? Position? What do you mean position? Standing, sitting, laying down. Position. I'm on the floor. Can you stand for me, please? I guess, yeah. Well? Well, what? You want it standing and I'm standing. Oh, okay then. Could you describe the view from up there? I'm sitting and curious. I don't know what you want from me. I just want you to tell me exactly what... It's just what like it. What you see, but higher and from the opposite direction, okay? What is this? 180 centimeters is a fair height. Can you tell me how many paper clips are on this table? 2. No, that's not correct. 3. I missed that one. That's not right either. Why not you come down here and tell me how many you can see? Down here? But you're standing. You said that. I never said that. No. Okay. Can you stand then and tell me? I don't feel like it. Why not? Because you're being a fucking asshole, that's why not. No need to get upset. You think this is upset? Do you want to see me upset? Okay. Let's try something else. Yeah, you better fucking leave! Nová hra od Frictional Games, to znamená od tvůrců Amnézie, se jmenuje Soma, aspoň tak jsem pochopil, že se jmenuje. To, co jste viděli, nebo co můžete vidět na internetu, jsou taková hraná videa, která naznačují, o čem by ta záležitost mohla být. Že by mohla být o pánovi, který je uvězněn uprostřed stroje a něco se s ním děje. Každopádně třeba to video, které jsme teď viděli a na který se můžete samozřejmě podívat na internetu, tak mně třeba osobně přijde hrozně slibný a hrozně jako namlácený zajím, jako potenciálem k tomu vyprávět velmi hezký vědecko-fantastický příběh z takového toho starého ranku, jo, takového toho osmdesátkového, ta ne jako scifárna, ale fakt vědecká fantastika. Petře? Jo, na mě to působí jako... Já s tebou souhlasím.
nejenom na mě, i podle toho, co psal Aleš, to působí takým dost stylem ruský sci-fi, teď myslím literaturu teda, nebo tý východní. Strugačtí, jo, v tom vidí. No, ne, tam Aleš zmiňoval Lema, no, tak to byl Polák, Petře. Ty jsi říkal ruský a východní, a říkal jsem ruský a východní potom, jako. Prostě myslel jsem východ a evropský. Prostě blok komunistický. Ty jsi jako by myslel vlastně by Rusko ve 40. letech, kdy okupovali část Polska. Nehledě na to, že velká část Polska dlouho patřila Rusku. Tak přesně, přesně, já tě hájím, teď tě hájím. Děkuji, vle. Jako, víš, jak to čistě jenom podle toho, jak to vypadá, čas se ještě tématem, ale jak to vypadá, jak je to všechno takový, jako není to bílý a jako dokonale sterilní, ale takový jako špinavý a tím to mě vyvolává tady ten pocit a já doufám, že to pak nezabijou ohlášením té hry, která bude úplně o něčem jiným. To by mě fakt nepotěšilo. Že to vypadá velmi, velmi pěkně. Oni ostatně na tomhle makají od té doby, co vydali první Amnézii, což znamená přes 2 roky už. Což a sami říkali, že se jim z něčeho, co bylo malý, vyvinul fakt jako velký, velký projekt. Proto i tu druhou Amnézii svěřili někomu jinému, aby se tomuhle mohli věnovat naplno. A já doufám, že to bude něco trošku, aniž bych teď chtěl někomu se navážet do Amnézie, tak přece jen to byla docela jednoduchá hra, jakoby mechanikama a tak dál a nebyla složitá ani jako příběhem a vyprávěním, ale výborně zaujala tím základním nápadem a tou atmosférou, tak já od tohohle očekávám něco trošku propracovanějšího, než jenom chodičku a lekačku po chodbách. Mně by to jako úplně stačilo ke štěstí, kdyby to mělo, prostě kdyby to vypadalo tak, jak vypadá tohle video. Mně to bylo takový jako střízlivý, takový hezký, žádný blbiny. A mimochodem jsem si uvědomil, když jsem koukal na to video, jak vlastně tenhle ten druh herní propagace baví. Jo? Když někdo, jako není to jenom trailer, jako tady běháme tyjo, někde a lezeme do jeskyní a zabijeme nějaké věci, ale když tam jako do toho někdo, i když je to hraný, tak když tam někdo jako do toho hodí ty herce, udělá jim jako pěknou scénu a má to nápad, který to utáhne 5 minut, i když tam jsou jenom 2 záběry kamery, takhle a takhle. A že tohle to ty vývojářský studia moc stále nedělají, nebo potom, že jo, je ten druhý extrém, kde jako natočí něco jako pro toho Toma Clancy, nebo pro co to bylo, tak toho natočí nějakou... Co? Co? Toho už nikdo nenatočí. Koho? Ale on žije dál, to je jako Steve Jobs. Jo. A Elvis. A vůbec. A takový ten druhý extrém, když prostě natáčejí hraný videa pro nějakou akční hru, že jo, a udělají z toho prostě jako neuvěřitelný akční exkurs 3-minutový, na který se nedá dívat a je to nuda, protože je to Michael Bay. Tak tady tohle to prostě, jo, jen houšť, pokračujte s tím. Já doufám, že tam bude ta písnička od The Strokes, která se jmenuje Soma, to je přesně to se úplně hodí do té hororové atmosféry perfektně, takový ten. A to jako nikdo neřekl ani, že to bude horor, ne? Neřekl. Ne. Čeká někdo, že to nebude. Bavil mě Strokes před 20 lety, že byli dobrý. To jsi byl na světě už? Bohužel. Aha. Ale tak čekali byste něco jiného? Čekali byste, že to nebude horor, když to dělají Frictional Games? To celkem jo. No. Jo? Což by bylo příjemné. O to víc by mě ta hra zajímala, když by to nebylo, jak říkáš, jak jsi to krásně zhrnul, chození po chodbách s lekačkami. Já tyhle hry dokážu hrát tak, že někdo hraje a já koukám přes rameno. A strašně se mi to líbí, ale sám to nedokážu hrát, protože jsem u toho vždycky podělaný strachy. Fakt. Jakože fakt. Myslím, že teď někdo neslyšel, protože jsem byl tak potichu, že... A že si domysleli tu atmosféru, jak prostě klesla teplota v místnosti. Protože myslím, že mám bundu celou dobu. Dobrá, to pro naše novinky, pro témata by to bylo všechno. Přejdeme na dotazy, které nám můžete posílat na podcast@games.cz, anebo je samozřejmě můžete psát do chatu, který běží v průběhu živého vysílání, anebo nám je můžete zavolat na záznamník, jehož číslo je 226-258-505 a my to tady neříkáme jen tak pro srandu králíkům, protože třeba minule nám někdo zavolal a teď jsem se třeba podíval do kamery a vidím Lukášovu hlavu. No, to je taková zajímavá věc. No. To je ten Nietzsche, víš, když se podíváš do kamery, tak vidíš moji hlavu. Tak se kamera podívá na tebe, ne hlava. První dotaz, který přišel je od Honzy, který by chtěl poděkovat Lukášovi za recenzi Beyond.
Hodně mě mrzí, že někteří lidé přehlíží záplavu argumentů v recenzi a soustředí se pouze na číslo, které ve výsledku ještě vytrhnou z kontextu. Osobně nechápu, kde berete potom sílu pročítat komentáře pod článkem a ještě na některé reagovat. Máte můj obdiv, díky za práci vás všech tady na Games a také v Levelu. Takže to není dotaz. Takže to byl takový jako pochvala. Super, a jenom k Beyondu jsme připravení, že příští podcast si to probereme trochu víc, protože to ještě hraje Martin, takže nás tady bude víc, co jsme to hráli, a zároveň i třeba bude víc vás, co jste to hráli, takže k Beyondu se ještě vrátíme, protože ta hra rozhodně stojí za to si o ní povídat. Má velký debatní potenciál. No, ale jakože, jo, jako... já si, jestli můžu říct úplně jenom jednu věc stručně, tak Beyond je hra, která rozhodně stojí i za vyzkoušení. Rozhodně to stojí za to si to zahrát, ale nevím, nebo chraň Bůh, abych za to někomu doporučoval vyslovit těch, nevím, kolik to stojí, 1500 nebo takhle. Tak. Marek tady má sérii otázek. Jak to bude s letošním GDS? Chystáte se opět přednášky nahrávat? Ale zatím vůbec nevíme. Vzhledem k tomu, že zatím ani organizátoři neposlali... Ví se, že se to bude konat, jako vždycky, ale zatím není ani přesný program. Nedomlouvali jsme se s ním, ještě ani nejsme v kontaktu, takže uvidíme. Mm-hmm. Nedávno na IGN psali, že Star Wars 1313 měla být skutečná hra, ne žádné tech demo, jak se původně spekulovalo, a v hlavní roli měl být Boba Fett, nikoliv nějaký člověk s blástrem, který tam pro potřeby prezentace sloužil pouze jako placeholder. Jak je to zprávy na tuto hru? Může je čistě teoreticky získat Electronic Arts, předat je studiu BioWare, aby to mohli potenciálně rozpracovat ve stylu Mass Effectu? To je otázka jako šitá na Karla. Co jaký myslím? A Karel mlčí, takže souhlas. Já jsem totiž vůbec neposlouchal, co jsi říkal. 13, Star Wars 1313. Já ty otázce ani moc vlastně nerozumím. Jo. A já jsem totiž myslel, že ta hra je pořád ve vývoji. Aspoň podle nedávného videa, který jsem někde zachytil. A možná bylo starý teda, ale předváděli tam technologii, jakou snímají pohyby herců a mimiku herců a aplikovali to přímo jakoby do hry, a ta hra byla snad právě Star Wars 1313. A... No podle všeho ten projekt je u LEDu stejně jako všechno, co se dělalo v LucasArts. Jo. Jo. No všechny projekty, které dělal LucasArts, jsou zastavený a Disney prostě startuje velmi obezřetně, protože teď jestli jakákoliv hra kolem Star Wars bude, tak podle mě bude jedině souviset prostě s novejma filmama. Ne, jo, tak DICE dělají Battlefront a lidi, co dělali, ty vole, já si mám výpadek, Dead Space, tak dělají akční adventuru ze Star Wars univerza. Je možný samozřejmě, že třeba navazují nějak... Visarios, Visions, nebo jak se jmenuje. Ne. Visions. Něco, každopádně je možný, že třeba navážou na to, co se dělo s 1313, ale ten projekt v téhle chvíli by měl být Dead in the Water. A s tou možností, že by to Electronic Arts odkoupili, tak to bych asi ani moc nedoufal. Těžko říct, no. Jako, škoda to rozhodně je, ale... Ono na těchto postmortemech, tady na těch článcích o těch zrušených projektech, které třeba vypadaly ve chvíli představení velmi dobře, je ošidná a strašně ošidná jedna věc. Jsou to zajímavý články, je to zajímavý pohled do toho, co mohlo být a není. Na druhou stranu poskytují je lidi, kteří mají emocionální vazbu k něčemu, na čem se fakt podíleli a o čem se myslí, že je úplně skvělý. A samozřejmě to neznamená, že to skvělý bylo, jako často. Prostě, jo, ten pohled může být úplně jiný, takže jen nabádám k tomu, abychom byli obezřetní v tom ohledu, třeba v tom článku na IGN, potom byl i dobrý článek o LucasArts na Kotaku nedávno, kde se snažili přijít na kloub tomu, proč Lucasové poslední dekádě, pokud jde o herní produkci, totálně jako pohořili. Všechno tam bylo svalované na management a tedy, a jak prostě ty vývojářské týmy byly skvělý. A já když tohle slyším takovou jednostrannou jako argumentaci, tak většinou mě zabliká černá kontrolka a automaticky mě napadají pochybnosti. Jo. Takže demo Star Wars 1313 bylo skvělý, asi podle všech těch skvělých plánů by to mělo potenciál, ale zároveň si říkám, jako, kdyby to byla taková bomba, tak se s tím něco děje. Jako. Kdy vyšla poslední dobrá hra z univerza Star Wars?
To už se ani nepamatuju. Dávno, dávno tomu. No, Old Republic teď dostali přídavek, nebo dostali přídavek, hvězdný vesmírný souboje. Nemáte od Dana Vávry nějaké nové info, jak pokračuje vývoj jejich hry? Nechce se mi ho otravovat na sociálních sítích, sám má jistě práce dost, tak já jen, jestli vám třeba u piva něco neřekl. Hele, Marku, Dan, opravdu přísahám na všechno, u piva nic neprokecne. On obecně nic neprokecne. Ale a klidně ho otravujte na sociálních. A to samozřejmě ano. Tam mám taky nic. Tak, tam se jako nic nevykecá, ale potravujte. Ale tak třeba jo. Ale vysvětlí vám, proč máte volit k jaký straně. Co si myslíte o tom, že bude J.J. Abrams režírovat novou Star Wars trilogii? Chápu, že horší než epizody 1, 2, 3 to už asi být nemůže, ale po tom, co jsem si nedávno přečetl zprávy, že by, nebo pomluvy, nebo jak tomu říct těm, jak se překládá rumor? Zvěsti. Šuškandu. No. Že by některou z rolí mohl obsadit takový Zac Efron nebo Ryan Gosling, tak jsem nevěřil svým očím. Ryan Gosling, Hvězdný válka, by byl super. Já si pamatuju, by tam pořád chodil jenom a mlčel a koukal. Jak se jmenoval ten Kanaďan, co hrál vlastně mladýho Darth Vadera? Hayden Christensen? No, tak prostě to všichni jako řešili, jak je to možný. Já, jako ve své podstatě, já jsem jako fanouškem Hvězdných válek, mám rád to univerzum. A ta nová trilogie, nebo tam jakoby 1, 2, 3, mě prostě nevadila. A chápu, proč některé ty kroky prostě ten Lucas dělal tak, jak je dělal. Jako, tak prostě je tady restart prostě. A mimochodem, jako jestli si myslíte, že by nová trilogie nebyla, kdyby Disney koupil Lucasfilm, tak to ne, jako ta by byla tak jako tak. Akorát teď to prostě má produkci Disney. A co se týče Abramse jako režiséra, tak to je asi docela dobrá věc. Sice třeba pro mě dokázal zabít Star Trek, ale Na druhou stranu jako chápu, že to oživil jako pro současnou mladou generaci, která to je přesně důvod, důvod, proč se do toho asi zapojil, si myslím. Vlastně. A jako to jsou právě dvě různé věci. Jako já si myslím, že Abrams je schopný natočit zajímavý nový Star Wars a teď o to, jestli se budou líbit mě, ale zároveň si vemeš ten jeho Super 8, takový ten film, co byl velká podstat jako 80-kovým. Super 8? To byl takový koncert hodně, šlo tam hodně lidí. Estetice, tak jako zatím ty zprávy, co jsou o tom, tak jsou vesměs pozitivní, že budou točit na film, že nebudou točit na digitál, jo, že prostě je vidět, že se budou nějakým způsobem snažit přiblížit té původní trilogii, což zároveň doufám, že ji nebudou nějak jenom laceně kopírovat. A nějaký zvěstí o těch hercích, Gosling je úplně v pohodě, byť by tam furt vše chodil a říkal hey girl, ale... No to by neříkal ani to, že jo, Gosling jako je nejslavnější herec, který tam chodí a mlčí. Gosling by odmítal cereálie, jestli znáš takový to. Prostě, ale... Já se jenom děsím toho, že si prostě za nějakých 10 let budu se kupovat nějakou Blu-ray kolekci zase krávové. Prostě za 10 let Blu-ray nebudou. Ne, protože já fakt tu novou trilogii vytěsňuji, ale... To si to stáhneš. Ale jako ty, ale... Koupíš si to a stáhneš. Nechci. Chci říct, že Hvězdní války vždycky byly jako dobrý hnízdiště jako nových neokoukaných herců. Který ale dopadli... Který zároveň dopadli teda hrozně, ale... Až na Harrison Forda. Nedávno jsme se o tom bavili, že vlastně tyhle ty eponymní prostě dekádový top hity z tebe udělají na nějakou dobu hvězdu, ale zároveň tě zabijou. Kolik lidí z Pána prstenů prostě hraje v dobrých a komerčních filmech? Sean Bean. Tak ten to naštěstí je už dopředu, ale je fakt, že... Štěky. Je fakt, že spousta lidí s těma rolema potom zpětá až do smrti. Já chci říct, že jestli mě nějaký casting rumor za poslední dobu Hvězdných válek, tak se mi líbí, tak, že by tam měla, že byla na kamerových zkouškách taková, já nevím, jak se vyslovuje to jméno, ale Saoirse Ronan, taková holka mladá, to je moje hrozně velká platonická láska, takže to bych tam bral hned. To je zpěvačka Sklenet nějaká nová, ne? Jsem zvědavý. Koukal jsem u Petra na Twitteru, píše dál Marek, jako u tebe, Petře, že poslouchal tenhle týden hodně Nirvánu. Jelikož předpokládám, že se jednalo o reedici alba In Utero, tak by mě zajímalo, co si myslíte o podobných reedicích a zdali by se za podobné reedice, jako v tomto případě, dali považovat HD remakey her a jestli se takový trend dá očekávat do budoucnosti čím dál víc a víc. A když už jsme u toho, co říkáte na nové album Pearl Jamu. A otázka jako šitá na Karla. Pearl Jam nový jsem ještě neslyšel. Jsem zvědavý, ale neslyšel jsem je ještě. A co si myslíš o těch reedicích? Jako je to trend, který... Já si nekupuju a nemám rád prostě digitálně šířenou hudbu. Já mám rád prostě ten fošíček, mám tam rád... No, když jsi spořídil barák kvůli tomu, že aby se ti to všude vešlo. Ty digipacky a tohleto, takže prostě reedice, remasterovaná SACD reedice, jsem s ní do mě, mně se to líbí.
komerční úspěch zero, nikoho to nezajímá, asi jenom mě, ale mám to rád. Hmm. Hele, frčí to, ale ne, nedá se to podle mě moc srovnávat. Zrovna u té Nirvány je to o tom, že tady ta edice u příležitosti 20 let, který uplynuly od vydání původní verze, nabízí alternativní mixy od jiného producenta, který jsou dost jiný, jako ty skladby mají dost jinou atmosféru, dost jiný význění. Takže já si to pořizoval hlavně kvůli tomu, že prostě jsem chtěl vidět, jak to původně mělo v podstatě znít. A pamatuješ si, když In Utero vyšlo, tak jaký byly ty recenze? Vlastně tehdy na tu desku novináři koukali hudební publicisti jako na sračku, jakože zradili. Jo. Takže tohle se ti u HD remakeu moc často nestává. Jo. Tam většinou jde jenom o to, že vezmou tu původní hru a upravějí nebo dodělají grafiku, popřípadě odstraní nějaký krpy v té hře, vyloženě, který tam zbyly z té původní verze a šoupnou to, což je jako OK, můžeš si to zahrát na nových mašinách, protože nemáš doma starý konzole a atd. Ale úplně bych to nesrovnával s dobře provedenýma jako takovýma vzpomínkovýma albama na kapely, jako dobře provedený, myslím, že jenom nezremástruješ, neprojedeš filtrem starou desku a nehodíš to znovu ven, že jo, takže úplně se mi to nechce srovnávat, i když tam můžou být nějaký styčný jako plochy. Ty jsi to kupoval? No. Možná jste tohle téma někdy probírali, ale proč jsou konzolové hry vlastně tak drahé? Například Borderlands 2 Game of the Year edice stojí pro PC v jednom nejmenovaném obchodě 849 peněz a pro PS3, Xbox 360 1399, což nám dělá rozdíl 550 korun. Může za to politika Sony Microsoftu? Stručně. No jednak dá se říct, že částečně ano. Můžou samozřejmě částečně za to i piráti a může za to, a ono se to ale mění, bacha na to, jako hlavně nejvíc s tím udělal digitální prodej na Steamu a podobné služby, že jo, tohle zahýbalo s cenama PCčkových her nejenom směrem dolů, ale do různých směrů ze všeho nejvíc, že jo, všechny tady ty slevy a teda. Dlouho trvalo, než Sony a Microsoft a v zásadě i Nintendo začali jako digitálně prodávat ty svoje hry. Dlouho jim to trvalo a dlouho trvalo, než se vytvořilo podobně konkurenční prostředí, kde často jsou slevy, můžeš si tu digitální verzi pořídit prostě nárazově levní atd. A mění se to, prostě se to mění. Konzolovky budou vždycky dražší právě kvůli tomu, že jsou tam trošku větší náklady na licence atd., ale pomalu se to vyrovnává celý. Předposlední otázka od Marka. Jak to vypadá s Čočíkem? Nějaké info o tom, jak se mu daří v Číně a jestli zase nepřijede do Čech a po případě navštíví váš podcast? Čočík se má dobře. Nedávno se ženil. Svatbu měl, na svatební cestu odletěl v superbiznisu. Asi určitě se tady ukáže někdy. Jo. On jezdí tak někdy koncem roku, ne? Na Vánoce, no. A minulý rok byl i na tom, na tý... Na GDS-ku. Na GDS-ku, takže možná se vám třeba ukáže znovu, ale nevím. I s ženou, s paní Čočíkovou. Nechcete Drakena, poslední otázka od Marka, do vašeho měsíčního video pro listovávání levelu? Z minulosti vím, že ani do Level TV se moc nehrnul, ale tady by na to přece jenom mohl kývnout. Začalo by klidně krátké info před každým videem na styl bývalých Level TV ve stylu tento pořad vám něco Draken. Pro lepší efekt by to mohl namlouvat zase Čočík a myslím, že nostalgický feeling a správná levelácká atmosféra dávných dob by dýchla úplně na každého. Pokud bys nápad ujal, tak otázku neštěte, nechejte si to jako překvapení, já to v chatu nevykecám. No. Nevím, Draken, Draken je poměrně zaměstnaný člověk. Draken tady hlavně většině není, takže... Teď třeba je na druhé straně planety. A zachraňuje svět. A zachraňuje svět. A vyli ho. Ale samozřejmě, jako až to budeme dělat a on tady třeba jako náhodou bude, tak se ho zeptáme, jestli nechce přijít. Ne, toho jsem budem se toho jsem budem se přivázat tak trošku. Další věc. Draken je prostě muž na pozadí. Einherjar, mám takový... Amherjar, co to je Amherjar? To já nevím, ale zní to německy. Hrá nějaká, nebo co?
To je nějaký jméno člověka, který nás poslouchá. Mám takový menší dotaz. Nechtěli byste pozvat Dana Vávru a Karla Drdu do jednoho podcastu? Myslím, že by tato kombinace mohla dotyčnému dílu dát legendární status díky vzájemnému špičkování výše zmíněných protagonistů. Tak Karla už tady máš. Třeba se to někdy povede. My tady pak zamčeme a půjdeme pryč, takže... Zapneme kameru a procepeme to zvenku. Já respektuju prostě, kdybychom se nešpičkovali jako... No, pohodě. Pohodě. Tak až bude, hele, až bude příležitost, tak, tak ano, ale teďka nám dělá problém vůbec Dané, jako někdy sem dostat, má málo času, dělají hru, že jo, tak. Takže... Je zaměstnaný jako draken. Olis, co si myslíte na Transport Tycoon na iPadu? A jaké jsou vaše... Takže první otázka, co si myslíme o Transport Tycoon na iPadu? Kájo, ty jsi to hrál? Na Androidu teda. Ty vole, já jsem se na to nehrál, já jsem se na to těšil. Tu hru mám nainstalovanou v podstatě non-stop dvě dekády v počítači a těšil jsem se na to. A těšil jsem se, že konečně jakoby ten hlavní... že žádný prostě jako mody a podobné věci, ale že prostě vyjde oficiální verze, která prostě bude úžasně ovládat a že budu hrát Transport Tycoon. První věc, nejde to hrát na většině mobilních telefonů. Možná dokonce na žádným. Mám pocit, že... některých, jo, ale... jo, ale na nejnovějších modelech třeba s Androidem, jako jsou Xperia Z, Nexusy, S4, si tu hru nezahrajete. Proč? Těžko říct. Těžko říct, jako podle mě to je... Rozlišení? Podle mě to je rozlišení, velikost displeje. Spíš chtěli vydat podle mě nějakou jakoby, verzi hlavně pro tablety a teď nejprve, postupně budou dodělávat podporu pro... Jo, takže já, pro to hraju, já to hraju na Transformeru 301, nebo 201, teď nevím, Asusu. Ta hra je taková... Prostě je to Transport Tycoon a není. Hmm. Je to... Teď se máš dívat do kamery tady s tím výrazem. Jo. Ta hra mne prostě nemile překvapila. Vážení spoluobčané. Já jsem se na to jako opravdu těšil. Já taky, no, bohužel. Třeba taková taková věc. Ty jsi to hrál na tom iOSu? Ne, potom co mě, no, těšil jsem se, taková potom věc, taková řek, věc, že to třeba, stojí. Taková věc třeba, ovládání, jako chápu, že prostě na tabletu, který má 10 palců, se neodzumuju a neuvidím, nebo neuvidím ten svět kompaktní a globální, tak jako ho vidím prostě na velkém monitoru. Na druhou stranu, když si položit koleje od někud někam, tak už bych čekal, že vlastně ty koleje potáhnu prostě prstem, že si natáhnu koleje prstem, prostě to nejde. Je to všechno, prostě to jsou nějaký ikony, virtuální na displeji a ty, na ty já furt klapu a prostě tak teď si naklapu 10 kolejí, kurva, ono to nejde, je tam skála, vole, tak šipka doleva a teď prostě to spadne, protože to je Android, tak znovu, vole, načítáme, ne, musíme zrestartovat, dobrý, zrestartujeme, zapneme prostě, kde jsou moje koleje, ono se to neuvolnilo a takhle prostě postupně jako buduješ svět. A pak uděláš tu přípojku od vesnice k vesnici. Já úplně si prdeli s penězma, vezmeš si úvěr, vole, asi v tom, jak ve skutečném životě. Tak prostě. Pak máš ještě ten jako poslední, že jo, krok, kdy ten mobil ztratíš, všechno je to v háji. To je další věc prostě, já třeba co prostě mě by se, no tohle je přesně hra, která by se měla cloudově ukládat na Google nebo na Apple. A prostě měl bych... tam mají, ne? Já jsem to tam jako nenašel. A prostě no, hlavně to teď jako nezjistíš, že? Když to, no. Běží, to běží na jednom, no, na jedné, no, věci. Jasně, prostě, jako. Já bych chtěl prostě, ale upřímně řečeno, z toho, co jsem viděl, no, jako si nedovedu představit, fakt si nedovedu představit, že by to mělo být hratelný na tomhle tom, jo, prostě. Tečka. On se ta Olis tady ptal na verzi pro iOS, pro iPad. Ta je jenom čistě, co jsem četl ta asi na Facebooku, ta je... Ta bude asi funkčnější, ta je na tom líp, logicky. Ta je na tom líp než ta Androidová. To jako už tam psali, že ta Androidová laguje, že na tom makají. Nicméně, já se na to těšil, chtěl si to koupit, pak jsem to... Není to úplně nejlevnější, že jo? Prostě jakoby v kontextu Androidích... 150, no. 150 korun, jo? Jako není to úplně nejlevnější. Pane bože, za hru, která nefunguje dobře, to je hodně. No. Nicméně, jakoby ten trend tu je, já třeba prostě... Jsem se těšil prostě několik let, až udělali prostě rok, jsem se těšil, až udělali na Android Transport Tycoon. Fajn, je to sračka, tak teď se můžu půl roku těšit na to, až vyjde Dungeon Keeper, abych mohl říct, ježišmane, to je sračka prostě. Tak.
Pěkně. Olis tady pokračuje ve svých iOS otázkách, jaké jsou pro nás nejoblíbenější hry. Alespoň 3 kusy požaduje na tuhle platformu. Tak kdo z vás tady hraje na iOSu? Vzhledem k tomu, že... Takže 100 Rogues, Kometen a třeba Jetpack Joyride. Super. Kdybyste měli možnost vytvořit hru na iOS, která by to byla? Tak já, Toilet Tycoon. Já bych prostě chtěl udělat něco, víš, představu si 8 úhlů, matička, teď se ti ty úhly nějak jako padají, ty předměty, a ty to těla matička, máš roubek. Ale nevím, jestli takovýhle koncept už... To je ale dost odvážný, jako. Nevím, jestli to už nikdo neudělá. Moc, to, jako, prostě. Ne, to je no, spíš do budoucnosti moc, víš, jako to by dneska lidi nepochopili, to potřebuješ tak 15 let počkat. Pardon, já jsem chrochtl. Jestli můžu Blagen tady napověděl, co bych já doporučil na iOS, i když jsem to hrál na jiné platformě, samozřejmě Viking Mars. No, jasně. Tak. Dopředu děkujeme za odpovědi a doufá Olis, že se dočká příští měsíc levelu v digitální podobě i na iOSu. Je. Rush. Měl bych 2 dotazy, které se týkají spíše levelu. Zajímalo by mě, jak se získávají hry přiložené k levelu. Máte na ně nějaký akce, nebo si sami volíte hru, kterou k levelu přiložíte po případě, a jak to pak je s cenou hry? No, kupujeme od výrobců nebo distributorů. Nakoupíme klíče za určitou sumu, nakoupíme jich určité množství a pak je přikládáme. Pak je vyřežeme, aby fungovaly. Pak je přikládáme to, no, jako plné hry. Tady bylo by možné. Zima. Je, proto mám bundu celou dobu. Už budeme končit. Bylo by možné, aby se v levelu taky objevily hry například z PSNK nebo z Xbox Live? Hele, máme o to zájem, chtěli bychom strašně moc, ale tam je problém. Tohle je dost neprůchozí. Jo? Jako kvůli tomu, že to není jenom o tom vývojáři, se kterým by ses dohodl, ale prostě nedostaneš se ke pár tisícům klíčům prostě z Xbox Live. A jenom jestli můžu, bych tady do éteru řekl něco, co Martin už někde uváděl, a vím, že se to znovu objevovalo v diskuzích, myslím, že u posledního levelu čísla to tam lidi rozebírali, že jako indie vývojáři jsou takový vstřícnější a jsou rádi za každou cenu, že se ta jejich hra ukáže u levelu. Někteří možná, ale individuáři spíš naopak jsou jako největší držgršle a jako vyjednat s nimi nějaký díl jako je jsou to jejich prachy a oni z toho žijou, že jo? Ale no, myslíš si, že za to dostanou víc? A... Jakože ty jsou, s nimi je to prostě naopak mnohem těžší než s nějakýma zavedenýma těma velkýma. Pavelo se ptá, plánujete něco udělat s kroutícími se otázkami levelu? Já jsem asi taky unavený. Plánujete něco udělat s kroutícími se obálkami levelu? Level nikde netahám, čtu ho jenom doma a stejně se mi okraj obálky prakticky okamžitě začne kroutit. To se za komunistů nedělo. Jo, budem s tím něco dělat, respektive... Budeme to chodit žehlit. Ne, my máme... Když říká, vrmalu bude cihla. Ne. No, samozřejmě. Každopádně ta obalka je laminovaná, chtěli jsme, aby byla pevnější, pěkná, jaksi nám, ale v tiskárně. Měli jsme tady dokonce i časáky a vybírali jsme, na který jsme se dívali, šmatali jsme na ně, abychom si brali prostě jako vhodný papír na obálku. Takový jako haptický výběr, jo. A No, tak prostě je to dost důležitý. A to až jsme pak udělali druhý, třetí číslo. U toho druhého jsme si mysleli, že to je, tam měli přímou barvu a bylo jí tam fakt hodně, to bylo to modrý. Jo, že se to kvůli tomu teplu skrutilo, pak když to udělalo i v tom dalším čísle. Není to proto, že se to strčí do toho igelitu dřív, ne, než to zasne? Ne. Tak jsme to řešili s tiskárnou a řekli, no, ono se to fakt jako kroutí. Tak jsme řekli, no, tak to potřebujeme řešit. Takže to řešíme, akorát toho není jako automatič, protože máme samozřejmě nakoupený určitý typ papíru dopředu a potřebujeme to s nima vyřešit, není to úplně jednoduchý, ale fakt jako je nám to blbý a... Zatím prostě cihlu. A fakt se to snažíme co nejdřív vyřešit tohle. To je všechno z otázek, které došly do e-mailu, Lukáši, takže předám slovo tobě. Mm-hmm, já tady mám 2 otázky od Joke. Občas stihnu i váš přímý přenos, pracuji v Německu a nejde mi váš stream přes YouTube. S Láškou a takhle, že video je ve vaší zemi nedostupné. V Německu jde vždycky všechno. Jo, no možná
Ne na YouTube, ale rozhodně jsme to nenastavovali sami a je to prostě problém, že v Německu zprávama na YouTube tam, zvlášť s muzikou, tam nefunguje nějaká ta univerzální dohoda a hrozně se to tam řeší, takže jako tam je prostě problém. No. A u nás je to kvůli těm trailerům 100%. Asi jo, no. Tak, a ještě se chce optat lidí, co drželi v ruce nový ovladač Xboxu. Je tady někdo takovej? Já jenom Pavel. A jestli se jedná spíš o takové evoluční zlepšení stávající ovladače, nebo je to úplně nový ovladač? No tak samozřejmě jako odborník na gamepady vlastně od narození, tak jsem si všiml, že jde především o evoluci v rámcích mírné změny. A že to není rozhodně nic nového, revolučního, jenom se to prostě pořád dobře drží a ty tlačítka se trošku líp mačkají a líp to vibruje. No. Jam 97, na jakou nextgenovou hru se těšíte nejvíc v tuhle chvíli? Tím mi Jam trošku vyrazil dech. Na jakou nextgenovou? Nextgenovou. Protože... Zoltajku. Nice. Ano, samozřejmě, protože to je skutečný next gen. Ozajstný next gen. Ano, vlastně tak. Tak, Ringman CZ, jak zazněli tlustí trpaslíci, to jsem nějak nepostřeh, tak co Final Fantasy 14 předělaný, sleduje Karol nebo někdo? Já jsem si koupil Final Fantasy ty předělávky, co dělají. Prostě, už to neudělám. Ale to je drahý jako svin. To právě proto. Jako 15 a ten výsledek není takový, jaký jsem si myslel, že no, asi bude. No. Takže... Marty, za 400. Marty F. nám tady v mezičase napovídá, že ohledně kroucení obálky, že může rozhodovat směr vlákna papíru. Tak prosím vás, kontrolujte, kam směřují vaše vlákna papíru. Stefano, v posledním Max Payneovi mě potěšila možnost používat různé duální zbraně, například pistole a Uzi. Je to zajímavá mechanika. Za 25 let, co se střívečky vyrábějí ve velké moc, nechápu, proč se toto objevuje tak málo. Co vy na to? Proto se mi líbí Skyrim, až tam si taky můžu dát Uzi a kouzlo do druhé ruky. Tak. Jo. Že si můžeš prostě do každé ruky namapovat, co chceš. No ale jaký ty chceš, ne, že máš dvakrát to samý, ale dáš si dole tohle a dopraví tamhle to. No tak proč to není ve víc hrách, když je to tak super? Byl třeba sériový vrah, si dá do ruky třeba párek v rohlíku a do druhý zbraň, že jo. A tím párkem ti prostě zadusí. Pak se zastřelí. Ne, nevím. Dál. Nevíte nikdo, jo? Petr nevnímá, dobře. Vnímám, poslouchám. Googluje jo, poslouchám, ale neodpovídáš. Okay. A teď Karel odpověděl za mě. Jo, Karel odpověděl historiku se sériovým vrahem, dobře. Jedeme. Keys, co říkáte na velké hardwareové požadavky Watch Dogs? Je to reálná daň za pokrok, nebo je to přehnané? Ale vydržte, to jsou takový... Ty první byly, ty jako dementovali v podstatě, a ty druhý, co teďka tam vylezly, tak podle mě nejsou tak ještě finální. Nehledě na to, a to chci zdůraznit, jako, jak se strašně řeší, jak je Star Citizen jako náročný, ty oficiální nároky jsou náročný. Hele, a já ten hangár, je to pitomej hangár, ale já ho doma spustím na plný detaily na dvou... Či to se stane vždycky, když řekneš Star Citizen? Přesně tak. Já ho spustím doma na dvou jádru a na docela slušné, ale ne úplně nové grafice, takže já bych nepanikařil jakoby z toho. Vezmi si ten mikrofon, prosím. A z oficiálních požadavků. Jestli to je reálná daň za pokrok, to zjistíme, až tu hru budeme hrát. No jasně. Zjistíme, jestli je fakt tak pokroková. Chci se zeptat, zdali bude záznam fansrazu, protože bohužel se nebudu moc zúčastnit. A bude dokonce ještě nějaká akce podobná, například prestartu? No, vzhledem k tomu, že fansraz je normální posazení v hospodě, tak předpokládám, že se nás, jestli tam, se můžeme, tak tam se jsou spíš záznamy zakázaný, vole, jako. Ale jako takové... tam nebude oficiální program, takže tam není co oficiálně jako zaznamenávat. A nějaký fotky se tam určitě. To asi, naše krásné. To asi někdo udělá. Musíme jako samozřejmě připravit nějaký nějaký krmení pro všechny trovy, který pak budou psát, tak všichni vypadáme jako panicové. Tak, ale jestli bude nějaká další akce podobná, mimochodem, jako třeba prestartu do konce roku, tušíme někdo něco? Co? Jestli bude nějaká akce podobná, taková komunitní v podstatě. Něco, no takhle, jako za games? Nebo nějak obecně, herní asi. No, bude prestart, budete dělat další, Pavle? Tak určitě. Dobře. Nebudeme ho dělat. Jediné, co můžu říct, je, že ho nebudeme dělat v Praze. Jasný. Což je určitě dobrá zpráva pro všechny, co nám nadávají, jaký jsme pragocentrici. Minok, Minok. A
Kupovali jste si před reinkarnací levelu nějaký herní časopis, jestli pravidelně, teda ať už to. Pravidelně nebo náhodně, nějaký herní časopis ještě než začal házet to nějaký herní časopis. Skoro tady je. A četli jste nějaký zahraniční případně? Jo, tak pořád, ty. Ale jako nechápu ten dotaz, jako moc. To ptá se, jestli jsme si nějaký kupovali nebo sledovali nějaký herní časopis. Jo, odpověď je ano. Příště se zeptej, jaký, ne, jestli no, ano, to ne. Myslí asi bych. Jo, aha. No. Každopádně. Já na rozvoji Edge, ale pravidelně nic. Já taky, jenom když jsem byl někde v zahraničí. Edge mám a tam mám hodně rád Games.tm, to mi přijde jako velmi solidně dělaný časák. Sirček. Sireček. Sireček, to je pravda, to mě nenapadlo. Jaký máte názor na Elder Scrolls Online a Bethesdu obecně? A no, tak to je první otázka. Co v pohodě? Jaký máš názor na Bethesdu, Karle? Jako kamarádi. Kamarádi z Bethesdy. Hele, já Elder Scrolls Online hltám všechno, co se píše, mám je na Google+, a prostě začínám být nervózní z toho, že prostě už to hraje asi 1500 lidí a já ne, prostě. Co? Těším se na to, čekám na to, abych se pak zklamal. A vždycky. Já jsem opatrně zvědavý, ale doufám, že by v tom mohlo být jako dobrá hra, ale nebudu překvapený, když se z toho vyvrbí další naprosto tu stojí. Oni to přejmenují na Deus Ex Universe. A nejspíš. A Bethesdu mám celkem rád, protože udělala několik velmi dobrých her, které se mi líbily, jako třeba Terminator Future Shock, o kterém jsme se bavili minule. A za druhý se ptá Sreček, nevíte něco o branách Skeldown na mobilní zařízení? Zafinancovalo se to? Zafinancovalo se to a myslím, že tohle to je možná, já tam nevím, jako na tom startovači, jestli Indra nahodil, nebo na Facebooku svým, jestli nahodil nějaký update, jo. Ale řekl bych, že to je asi tak jako nejlepší místo, kde se ho zeptat na to, co s tím je a jestli pokračuje ten vývoj, jestli Petr tát neví něco. Já ještě, nic nevím. Jako, nic dalšího. Co? Tak a poslední otázka je od Eddieho, jestli si dokážeme představit, že by někdy třeba už příští rok se na obálce levelu objevila osobnost, například Gabe Newell. Zrovna Gabe Newell nebudu představit. Když že si Karel nechá narůst vousy, tak ho vyfotíme, řekneme, že je to Gabe Newell a všichni nám to sežerou. Osobnost se tam může objevit kdykoliv. Jako, zase nemáme žádný restrikce na to, co se tam musí objevit. První čísle byl náš vlastní herní motiv v druhém zásadě taky, ve čtvrtém taky, ve třetím byla Saints Row klasická obálka. Teďka neřeknu, co bude v dalším levelu, uvidíte. Jde o to, aby to sedělo, aby nám se to líbilo, měli jsme pocit, že to bude pro lidi zajímavý a třeba to i nějak souviselo s obsahem toho čísla. Takže osobnost klidně, může být. Tak, to jsou všechny otázky. Valhava tady ještě se ptá, jestli se nám líbí Shadow Warrior, na co se ptal, myslím i Keys, ale to jsme tady nikdo nehráli, byť to máme ještě v plánu. Ale recenze je velmi pozitivní. Recenze je velmi pozitivní a jestli se to stihne, tak možná zkusíme i video recenzi, ale každopádně do tímhle jsem vyčerpal dotazy z chatu, Pavle. To znamená, že je tady soutěž. Minule jsme soutěžili o černou pirátskou vlajku k Assassin's Creed 4. Ptali jsme se na to, kde jsem se v Assassin's Creed 4, nebo kde jsem v Assassin's Creed 4 zasekl nepřátele. Správná odpověď byla pod popravištěm a vylosován byl Petr Klimeš. Petře, máme na tebe jenom e-mail, takže nám asi napiš ahoj, tak se prostě hlásím a hoď nám třeba adresu nebo se s náma nějak jinak domluv na předání. Nerad bych spoileroval Petr Klimeš, myslím, že to je člověk, který jsem viděl, že přijde do Café Nošta, takže mu to tam Petr. Takže to, jako můžete se domluvit s Petrem po tom e-mailu, napiš vlastně se na to podcast@games.cz a tam se nějak domluvíte dál. Dneska budeme soutěžit i o tuhle tu zajímavou lesklou záležitost, která, když ji takhle vyndáme, je Beyond Two Souls a je to artbook, kde jsou fotky z natáčení, kde jsou fotky z té hry, z toho, jak se ty herci připravovali a jak to potom dopadlo. A je tady úvod od Davida Cage a je to jedna z 2900 kopií, respektive vydání tady tohohle toho výtisku. A tady ještě něco strčeného, já to nebudu otvírat, protože to bych nerad zkazil tomu člověku, který to dostane. Jestli máte rádi prostě tyhle ty záležitosti, tak si můžete zasoutěžit. A to tak, že odpovíte správně na otázku, co bude podle Karla přiloženo k dalšímu levelu.
Odpovídejte na obvyklý e-mail podcast@games.cz a příští týden z vás Petr Poláček vylosuje jednoho šťastlivce z těch, kteří správně odpoví, a ten dostane tenhle ten artbook Beyond Two Souls. A to by bylo už všechno, úplně všechno. Fight Club 150 se takhle slavně dořídil ke konci, takže se chlapci rozloučíme. Karle, díky, že jsi přišel. Děkuji. A v sobotu se uvidíme. Aspoň na chvíli. Petře, hezký večer. Díky, že jsi sešel ze schodů a v sobotu se uvidíme, že aspoň na chvíli. Lukáši, ty ještě chvíli poseď. Loučím se s vámi i já, snad se uvidíme v sobotu, ale nikam ještě neodcházejte, protože Lukáš Grigar se s vámi rozloučí 150. pravidlem Klubu rváčů, které zní Zuru na Neustadt.